Je to vidět? Málo. Málo vidět? Takhle je to málo vidět. Tak zkus jet. Takže obtočím si nit kolem prstů. A první je dolů a protáhnu prostředkem. Utáhnu až ke kořínku. Druhý je ze zhora prostředkem a dotáhnu. Takhle jich udělám 5. 2, 3, 4, 5. Tohle musí pořád jezdit. Teď spojím s vedlejším kytičkou. Protáhnu. Není to vidět. Musíš dát proti černým. To už je vidět. Protáhnu háček očkem, protáhnu zpátky, protáhnu člunek a dotáhnu. Fixuju druhým ze zhora. Nit stále jezdí. Udělám 5. Ze spoda, ze zhora 1. Ze spoda, ze zhora 2. Ze spoda, ze zhora 3. Ze spoda, ze zhora 4. Ze spoda, ze zhora 5. Teď mám 5 dalších oček. Udělám jedno volnější na vrcholu kytičky. Nedotáhnu první, zafixuju druhý. Jo? Potáhnu si nit, musí pořád jezdit. A jedu dalších 5. 1, 2, se mi kroutí nit. 3, 4, 5. Utáhnu si nit. Mám vrchol lístečku. Teď udělám další větší očko na boku. Ze spoda nedotáhnu, ze zhora dotáhnu. Dalších 5. 1, 2, 3, 4, 5. A teď vezmu za ten konec a zatáhnu celý lísteček. Tak. Mám 4. lísteček.